Mají to hodně vážně. Podle nás to je to větší problém, než se, to, než se dneska uvažuje nebo naš trh úplně absorbuje, a Zejména z toho pohledu, že se opravdu může rýsovat ten taklační scénář a tam mohou být centrální banky v, jako v hodně těžké pozici toho, že to, vlastně ta ekonomika neroste, ta centrální banka je tím pádem nedokáže tolik brzdit skrze to úrokové sazby, no ale tím pádem bude víc po, to, povolovat vlastně úzdu uzdu inflaci. Takže proto se může stát, že ta inflace tady může trochu více zakořenit i do inflačního očekávání. A, a vlastně máme dneska výhodu toho nezávislé centrální banky, která nám prostě tady může ty, ty sazby zvedat a tu měnovou politiku řekněme nějakým způsobem normalizovat. A v podstatě si vytvářet prostor pro to, aby když to ta ekonomika bude potřebovat, tak aby ty sazby zase mohla, to, mohla snižovat. Jo? Tenhle ten komfort vlastně Evropská centrální banka a, a dost možná ani FED nemají přece jenom ta poslední data. My jsme tady slyšeli, že ty ekonomiky rostou, ale myslím, že ta poslední data z ekonomiky zase nebyla tak úplně úplně optimistická a může dojít tady k, k těm kleštím, kde to, to FED bude mít opravdu jako hodně složité, protože to nemá v zádech rychle rostoucí ekonomiku a přitom má poměrně výraznou inflaci. Jak konkrétně teda portfolio ochránit před vyšší nebo vysokou inflací? Jak to děláte vy? Ochutnávka, samozřejmě, nechci vy vylistovat všechny nástroje. Jo, tak já bych uh, především řekl, že když se mě dneska někdo ptá, uh, jak má svoje úspory ochránit před inflací, uh, tak já mu říkám, měl si investovat posledních 10 let. Jo, Prostě tohle bylo období, kdy ty výnosy uh, z alespoň trochu dynamického nebo alespoň nějakého balancovaného portfolia, poměrně výrazně to inflaci překonávaly a to mohlo vytvořit nějaký nějaký ploštář pro současné období dneska si říkat, že mám 6%, 7% nebo 8% inflaci a že hledám něco, co tu inflaci překoná, je absolutní nesmysl. Nepřekoná. Respektive, kdybych chtěl překonat, tak to udělám samozřejmě jenom za cenu toho vysokého rizika a pak můžu být velmi uh, nemile překvapený. Takže je potřeba koukat na delší období, je potřeba se řídit těmi standardními uh, investičními pravidly a to, že nepřekonám inflaci letos nebo ji nepřekonám v následujících následujících dvou letech třeba není přece úplně rozhodující o tom, jestli ta investice je dobrá nebo špatná. Prostě já se musím koukat na delší období a v tom delším období tu inflaci doká překonat pravděpodobně dokážu, protože si myslíme, že ve finále centrální banky budou schopné stlačit tu inflaci směrem zpátky k těm dvouprocentním cílům a pak by ta to klasické investiční portfolio tu inflaci mělo být schopné celkově překonávat. Ale nedá se to zvládnout teďka za jeden rok, když dneska někdo přijde a řekne: Teď jsem zjistil, že je vysoká inflace a že bych se měl chránit před inflací a investovat, a, a, a očekává, že najde instrument, který mu ponese 8% bez rizikově, tak tohle bohužel nefunguje.